Tenhle už jsme fotili, filmovali, ale už je to strašně dávno. Bylo to ještě na starý foťák, to už mezi tím možná máme třetí mašinu lepší. Takže rozhodně si to ten nůž zaslouží, jak přefocení, tak přefilmování. To přefocení zejména. Tohle je asi největší zavírák, jaký kdy M-Custa dělala, ta řada Tactility. Myslím, že to je. Jsou to krásný nože, tak jako všechny M-Custy. Já mám na M-Custách radši ty menší kompaktní verze, ale právě ta velikost, která možná leckomu chybí u decentních gentlemanských M-Cust, tak ta je potom nabízena dodatečně v tomhle modelu. Takže si na svoje přijde nakonec každej.